Zdar jak svině, paní Rámové, vítám vás u dalšího tréninkového videa. Dneska máme 9.12. Jeli jsme záda, mrtvolu, pičoviny s tím traparem, kokotiny, kolotoče jsme tady, vole, dělali rošambo a stavili jsme pyramidy. A teď dojedeme posledním cvikem, půjdeme tady vzadu. Teď dojedeme posledním cvikem záda a začneme ramenama. Takže dáme si tam jo, dvě serky, jednu pičovinu. Tady toho 55 kg hajzla. Dáme přitahy v předkrumu. Dojedeme to. Ať to Včko máme na kašu. Permice 930 vstupů, ono. To je píče dobrý, 30 vstupů za 900, to je kolik teda jeden vstup, ono. 30 korun, ono. 30 korun jeden vstup, ono. Myslím, taky by bylo chodit do fitka za 30 korun, ono. Tak, jdeme na to. Bude to ono a ty buď dobrej. A kurva, tak ještě jednou meda, zame ti ramena. To je právě to teďka po těch zádech. Jsem prostě ze silou v piči. A jak mám teďka odbouchat ty ramena. Těžký váhy už nezvednu, abych si dal na tlaky s jednoručkama z 50 nebo z 45, to už by bylo tak na to, abych se zranil. Prostě na kokot. Možná jsem si to tady tím videem uvědomil, že budu potřebovat třeba zrovna v tomhle udělat změnu. A nejezdit záda s ramenama, zase nějakou dobu, zase po nějaké době se k tomu vrátím. Ale zkusím prostě ty ramena plácat na začátek tréninku. Abych si je taky posunul. Ono nejde ani o to, že bych byl nějak jako nesouměrný, samozřejmě nejsem souměrný nějak 100%, to neříkám. Ale samozřejmě vybudovat si trošku větší ramena by se mi asi hodilo. Ale je to samozřejmě vždycky v rozporu, protože já mám jako přednosti ruce, končetiny, nohy a ruce a mám velký biceps, velký triceps, to samozřejmě vizuálně zmenšuje rameno, že jo? A proto prostě, když se podíváte, tak já mám tohle ruku, mám prostě ruku nějakou a vypadá to, že mám malý rameno, jo? Když malý ramena nemám, jen mám kurva velký ruce, vole! Mrdát. Hele, válka je horší. Tak, naposledy. Šofér počká, to se má. Pič. Tak. Na záda mrdáme. Na ty ramena.
to bude teď peklo, ale musíme to tam. Hurá, už to máme za sebou. Tak. Hlavně potichu. Uvidíme, jak to půjde. Tak, to stačí, teď to zase odnesu zpátky a to vlastně bylo všechno, co jsem vám chtěl ukázat. Jak si s tím sednu a zase stopnu. Čtyřicítko ještě dáme, ale 45 to už by bylo kurva na hraně, vole. Tak si píče nenarodil. Kurva. Proč, když jsem se v 15 rozhodoval, co dál dělat, jsem se radši nedal na tu prcazinu, no pekazinu, tak to bylo v té reklamě. Ne. Já vím moc dobře, proč to dělám. Až bude další konkurs na televizní reklamu s Mrožem, tak tam musím být. To je můj životní cíl. To bude můj životní vrchol. To pro ně vždycky nejtěžší, to rozvinout. Tak, už to dáme jednou. Tak, a protože se blížíme, nebo už jsme tak plus minus ve 3/4 tréninku, tak si tam najebeme tady glutamin, jedna odměrka vrchovatá, lup, hotovo. Žádný vymýšlení pičovin. A tolik dnů. Tak, budeme na posled teda, tam tu hajzvárnu. Zaskočilo mi nějaký glutaminský semeno, vole. Už tolik let a tolik dům.
třeba naposledy. Jaký máme čas? 9 minut, pohoda. Tak. Dáme si cvik, který jsem velice dlouho necvičil. Je jí hodně na trapézi, ramena trapézi, ale i to je potřeba. Nemá se zdržovat. Tak dáme to ještě dvakrát a poté nás bude čekat v poslední části videa. Dáme nějaký speciální rozpařky s předpažováním. Zařadíme tam nějakou super sérku. Nějak to na kurvy dojedem. Ať se je na co koukat. A mrdá to dneska. Tam prostě opravdu pražednej je začátek tréninku a mrtvola. Prostě to vám sebere. To vám sebere 80% energie a pak už ten trénink jen trpíte. Ale víte přesně, o tom to je. Jsou tréninky, obzvlášť když jdete jenom malý partie, nebo i ten trénink hrudníku, často bývá takovej, že prostě docvičíte a pohoda, jo? I cítíte, že jste, jako, že to byl dobrý trénink, že jste tomu dali, ale zkrátka máte doboucháno a řeknete si OK. Ale pak jsou právě tréninky takový, jak když se teďka cítím, a to je, že prostě ten trénink dojedete a cítíte, že jste, vole, v prdeli, jste v piči prostě, unavenej, vole, zrali tak akorát jít chrápat. A i o tom to je. Tak dáme to ještě jednou. Hotovson. Ostatně proto, třeba, když jsem teďka mluvil o té únavě u některých tréninků, tak proto velice málo kdy jezdím stehna a hamstringy v jednom dní. Mám stehna a hamstringy rozdělený právě proto, že prostě vždycky po tréninku stehen už jsem prostě vyřízený. A vždycky, když zapojuju do toho tréninku stehen i hamstringy, tak to už je jen takový, aby se neřeklo. A to mě potom sere. A tak to mám právě teď s těma ramenama. To je špatně, kurva, to je špatně. Tak, jdeme naposled. Plnou dát.
Tak, to je tedy pro třetí část ze čtyřech části tréninkového dne dnešního vše. A v následujícím videu se budete moc těšit, jak dojedu, dojebu ty ramena nějak super CRC a hotovo. Takže se mějte a zase brzy na viděnou. Čau.